znamená to hodně, protože je to derby a je to velký zápas, myslím si, pro celý kraj tady, pro všechny hráče, celý stadion, celý klub, takže si myslím, že to je velký zápas a určitě se na to těšíme už. Tak úplně přesně si nepamatuju, ale vzpomínám si, že to možná byla sezona 2004. A vyhráli jsme v něm 3-1 a dával góla nejmenší hráč na hřišti, Filipský. To bylo utkání, v kterém jsme prohrávali 1-0 ve Zlíně a otočili jsme to na 2-1, vyhráli jsme tam, on za Navrátil dával góla a pak ještě na něho byla penalta. To bylo, myslím, že 3-0 v poháru u nich, takže to bylo derby, který jsme nakonec pěkně vyhráli, takže to si vybavuju prvního. Tak je to, ten region je malý na rozdíl od některých, takže ono si myslím, že to je 25 km od nás. A si myslím, že takové derby se mělo jako hrát před plným stadionem a všechno, takže za mě obrovský. Určitě bych pozval, aby byl ten stadion plný za prvé a pomohli nám do té výhry, co chceme vyhrát společně. Po příchodu vlastně z Brna, jak jsem přišel na Širuch, tak byl to asi podzimní zápas, který jsme 3-1 vyhráli. Tak to si tak vybavuju. Tak je to regionální derby, to je vždycky důležitý a jsou to, ti vítězové vlastně jsou takový jakoby králové v tom městě, no. Takže je to velice důležité utkání. No abych přišlo co možná nejvíc, no a aby fandili jak nejvíc můžou, ať nás dotlačují k vítězství. Byla to naša první prvoligová sezóna tady v Uherském Hradišti. To derby přilákalo, v té době ještě na podzim chodilo hodně lidí, přilákalo to velký počet fanoušků. Já na něm moc dobře nespomínám, protože jsem ten zápas nedohrál, dostal jsem červenou kartu, pak jsem jenom mačkal palce tady z chodby z toho okna a naštěstí jsme ten zápas neprohráli. Takže také smíšené pocity, jo, těšil jsem se na to, ale vybavuju si, že jsem ten zápas nedohrál, bohužel. Určitě se mě vybaví, myslím, že to bylo v roku 2001 ve Zlíně tentokrát, kdy už jsem tedy vám, dá se říct, nefiguroval v té základní sestavě, takže jsme dostali příležitost hráči širšího kádru, bohužel to dopadlo daleko hůř než ten zápas, co jsme předtím zmiňovali, prohráli jsme tam 7-1 a bylo z toho také pozdvižení, protože Zlín hrál tedy druhou ligu, ale vybavuju si, že to byl také sichravé počasí na podzim, oni natěšení, prostě dojeli ligisté, který nás se v celku dařilo v té lize, ale znovu říkám, pan trenér Komňacký dal v zestavě příležitost nám náhradníkům a nedopadlo to vůbec dobře, bylo z toho fiasko 7-1 a samozřejmě jsme to i pocítili, museli jsme to odpracovat v dalších zápasech, bylo to podmíněno prostě, že tu ostru musíme napravit, co se nám myslím, že podařilo, ale ten zápas, když mě někdo řekne to derby ze Zlínem, tak první tady toto mě tak bouchne do nosu.